Vítejte u dalšího dílu podcastu Rohaté kostky, kde si vyprávíme příběhy, události a reálie ze světa Warhammeru. Jmenuji se Doreach a jsem rád, že se tu opět shledáváme u další epizody. Svátky klidu a pohody už máme za rohem. A možná si brousíte zuby na sváteční wargaming, nebo byste si možná rádi zkusili nějaké to RPG. A co já vím, třeba pod stromečkem to RPG z Warhammeru bude. No a říkali jsme si, že by vůbec nebylo špatné si říct, kdo to jsou Soulbound. Stejně tak se jmenuje i RPG v univerzu Warhammer Age of Sigmar, které i občas krásně popisuje nuance každodenního života ve smrtelných hříších. Osobně jsem to ještě nevyzkoušel, ačkoliv se na to dlouho připravuju. Třeba mě tahle epizoda více navnadí, podobně jako vás. Ještě než se pustíme do vyprávění, velice bych vás poprosil o vyplnění krátkého dotazníku, který nám slouží jako dobrá zpětná vazba. Chceme podcast dál vylepšovat a vycházet vám co nejvíce vstříc. Odkaz najdete v popisu epizody. Soulbound je prastarý řád. Do něhož mohou vstoupit jen ti nejstatečnější a nejlepší válečníci či kouzelníci, kteří v minulosti prokázali své dovednosti a jejich úkolem je odrazit síly chaosu, smrti a destrukce. Jeho založení sahá až do věku mýtů, času zahaleného legendami, který je dodnes připomínán jako epocha velkolepých spojenectví, úctyhodných magických výtvorů a zakládání velkolepých měst, kdy bohové chodili mezi smrtelníky a předávali jim svou moudrost. Během této doby vytvořil panteon řádu kastu Soulbound jako strážce říší a sluhy bohů. Když chaos pozřel smrtelné říše a panteon se rozpadl, na Soulbound se zcela zapomnělo. Později v době nejvyšší nouze Sigmar znovu vyzval své božské spojence, aby vzkříseli ztracený řád. Mnoho z nich ignorovalo volání boha krále, ale někteří odpověděli a podpořili boha nebes, díky čemuž se Soulbound vrátili do smrtelných říší. Být členem tohoto řádu znamená proplést svou esenci s ostatními členy a do smrti s nimi svázat svou duši. Stát se Soulbound je nepředstavitelně bolestivý proces, který přežije jen málo kdo. Mimo jiné během něj přijdou i o svou plodnost. Nicméně z těch, kdo se udrží naživu, se stane jeden z dílů ultimátního stroje na vykonávání vůle boží. Jejich spojení umožňuje příslušníkům Soulbound čerpat esenci jiných a chránit své duše před služebníky Nagashe. Neumírající král vnímá Soulbound jako nenáviděné netvory z pradávných dob a dělá vše ve své moci, aby je vymazal ze smrtelných hříší a z paměti jejich obyvatel. Přestože tento prastarý řád tvoří poměrně velké množství členů, většinou Soulbound putují ve skupinách jen hrstky jedinců, nazývaných Binding, neboli vazby. Každý Binding funguje nezávisle na jiných skupinách. Vlastně většina Soulbound vůbec netuší, kolik skupin celkem existuje a kde by mohly být. Binding většinou pracují v utajení, nepozorovaně pronikají na místa, kam by se jiní služebníci bohů nedostali a vykonávají obtížné, často morálně spochybnitelné úkoly, které by jiní odmítli. Ten, kdo se chce přidat k řádu, musí zaplatit strašlivou cenu. Bude trvale spoután se skupinou lidí, elfů, duardinů či sylvanetů, s nimiž nemusí vůbec souhlasit, ba dokonce může i nenávidět. Ale musí s nimi spolupracovat, dokud nezemře, neboť takový je jeho úkol. Jen málo který Sigmarův kněz vychází s duardinským Doomseekerem. Musí se vzdát jakékoliv relevantní bezpečnosti a normálnosti, kterou si mohl dovolit v předchozím životě, a své dny tráví v boji o přežití proti nejhorším a nejskaženějším zlům, jaké si lze vůbec představit. Na oplátku sice dostane nadpřirozenou moc, může čerpat síly ze své binding, síly, o nichž si mohou běžní smrtelníci nechat zdát. Jeho rány se také hojí rychle, získává dlouhověkost. Ale bohužel Soulbound se jen zřídka dožije věku vyššího než běžný smrtelník, ale jeho duše je naštěstí chráněna před bohem smrti. Když Soulbound zemře, jeho duše se rozpadne na milion kousíčků v explozi oslepujícího světla za zvuku ohlušující rány. Někteří věří, že jejich duše je zcela zničena, nemůže se jí zmocnit Sigmar, Nagash ani temný bohové chaosu.
Její zbytky jsou pohlceny a navždy ztraceny mezi energiemi smrtelných hříší. Jiní, jako například duardenský bůh Grunny, věří, že po mnoha staletích se duše mohou znova sformovat a Soulbound tak může jednoho dne zase vstoupit do světa. Tyto nadpozemské schopnosti však málo komu stačí a mnozí smrtelníci žádají bohatství či uzavírají různé dohody se svými bohy výměnou za vstoupení do tohoto řádu. Téměř nikdo nikdy neslyšel, že by nějaký Soulbound opustil svůj binding. Říká se, že takový čin by způsobil danému jedinci agonii, jako by se tisíc jehel zapodávalo do jeho srdce. Nicméně bohové, kterým Soulbound slouží, mají moc navázat člena na jinou binding a dokonce je propustit ze svých služeb, ale to jsou pravděpodobně jen povídačky. Hrdiní válečníci z řad Stormcast Eternals nemohou vstoupit do Soulbound, neboť proces, kterým z nich udělal nebeské bojovníky, značně pozměnil jejich duši, ale zároveň jim umožnil po smrti překování do nového těla. Svobodní lidé Sigmarových měst vnímají Soulbound i Stormcast Eternals dosti podobně, jako chrabré hrdiny, kteří si zaslouží úctu a respekt. Nicméně jiné kultury, zejména ty elfské a duardinské, mají na tento prastarý řád odlišný pohled. Když je elfka Daughters of Cain vybrána Moraty, aby se stala jednou ze Soulbound, její sestry si sice uvědomují, že byla vybrána jako nástroj vůle jejich bohyně, ale zároveň nesouhlasí s tím, že jedna z nich cestuje se skupinou dobrodruhů, kteří by neměli znát tajemství jejich temných chrámů. Tím, že se stane Soulbound, elfka zároveň ztrácí své postavení v jejich temné církvi, čehož Moraty čas od času využívá, aby se zbavila kněžky mající z jejího pohledu až příliš velkou moc, ale zároveň má stále využití pro její schopnosti, ať už jsou jakékoliv. Jiní elfové ji vnímají jako jakoukoliv jinou příslušnici Daughters of Cain, zvrácenou krvežíznivou bytost, která je zároveň fenomenální zbraní proti démonům a nemrtvým. Důvěra mezi jednotlivými Idonet Deepkin je už tak dost vzácná, takže při představě, že se někdo z nich připojí ke skupině zahrnující krom jiných elfů také lidi či duardiny a opustí tím jejich uzavřenou společnost, je pro ně téměř nemyslitelné a považují takové Idonety za šílence. Aspoň tak to vidí většina z nich, ale mnozí králové či královny vnímají Soulbound jako skvělý způsob, jak vyslat příslušníky svého lidu do smrtelných říší a vybojovat díky tomu výhodná spojenectví. Většina Fireslayers, kteří se přidali k Soulbound, v minulosti porušili své sliby a svá pouta a byli vyhoštěni ze svých lodží. Jelikož členové řádu nemohou mít děti, jsou duardini kvůli své kultuře a tradicím velmi vzácnými Soulbound. Žádný ambiciózní Runsan si nezvolil tuto cestu. Většina zabíječů neví, jak by měli na Soulbound reagovat. Na jednu stranu se jedná i o velkou čest a jedinec se tak může stát mocným a slavným, ale zároveň musí sloužit jinému bohu než Grimnirovi. A co je nejhorší, téměř nikdo jim za jejich hrdinské skutky nezaplatí. Caradhron Overlords mají dva radikálně odlišné pohledy na Soulbound. Najdou se tací, kteří to vnímají jako neporušitelnou smlouvu, kde výměnou za sloužení bohům získají hromadu benefitů, prodloužený život, možnosti zisku a hlavně imunitu na veškerou paranoju, kterou může vyvolat éterické zlato Aether Gold. Jiní tohoto druhu Soulbound pohrdají a domnívají se, že se jedná o nejhorší možnou dohodu, kterou smrtelník může uzavřít. Když někoho takového potkají, jen se ho ironicky zeptají, tak co, stálo ti to za to? U Sylvanetu se potkáváme zase s jiným pohledem. Každý Sylvanet je stvořen k zastávání konkrétního úkolu v jejich společnosti. Válečník, kouzelník, léčitel, velitel a tak podobně. Stát se členem Soulbound jim dává svobodu zvolit si svou vlastní cestu a prozkoumat smrtelné hříše mimo svůj hvozd. Po vstupu do řádu jsou sylvanecké lamentery zničeny a jejich vzpomínky a zkušenosti se nestávají součástí písně duší. Jen Alariel může požádat někoho ze svých poddaných, aby se přidal k řádu. Žádný jiný bůh by se toho neodvážil. Některým sylvanetům láme srdce, když je jeden z nich opustí, jiní to vnímají jako velkou čest. Ať už je váš pohled na Soulbound jakýkoliv, nelze pochybovat o tom, že se jedná o jeden z nejúčinnějších nástrojů v boji proti zlu, který mají bohové k dispozici.
Tím jsme si stručně řekli, kdo to jsou Soulbound, a já začínám vážně přemýšlet o tom, že bychom mohli udělat dvě epizody Let's Talku o hraní RPG ve světě Warhammeru. Jedno věnované Soulboundu a druhé fantaskové verzi, neboli Warhammer Roleplay. O tom bychom si mohli společně popovídat třeba s Grimmem, který by byl proto ideální host. Já se s vámi pro dnešek loučím. Užívejte svého milovaného hobby, podporujte kreativní autory a přeji příjemné chvíle při barvení vašich miniatur. Pokud se vám podcast líbí, je možnost ho podpořit skrze startováče, za což jsme nesmírně vděční. Navíc bych vás rád pozval na komunitní Discord kanál, který naleznete v popisu epizody. Chtěl bych velice poděkovat našim patronům na startovači. Mnohokrát děkujeme Morituriovi, Barikovi, Cezar Martinovi, Zlomenému kladivu, Gálovi, Dartovi, Emeldir, Velkýmu Danovi, Karsovi Aminale, Kubíkovi, Todovi, Exdeovi, Aisukirejovi, Speeddemonovi, Garentorovi, Aresovi, Deskofobii, Mirkovi Kodadovi, Matlákovi a vůbec všem, co nás podporují. Jste motorem tohoto projektu a my jsme za to opravdu vděční. Speciální poděkování patří i Fiftu, který se krom Skiltoju a deskovek věnuje i wargamingu. Díky Fiftu mám více času na tvoření podcastového Warhammer kontentu pro vás posluchače. Navíc u nich dělám barvící tutoriál videa a pořádám eventy pro všechny zájemce o barvení miniatur. Těším se na vás u další epizody, mockrát vám děkuji za pozornost a nechcou vám bohové kostek naklonění.